minulém díle se Vašek a Betany dozvěděli, jak vypadala malá farma v 19. století. Kravičku Julii odvezli k Bíčkovi a od zkušeného chovatele dostali vajíčka českých kropenek. Chudák Černuška tady zůstala samotná a čeká na porod. Takže jsme tady zůstali už jen my dvě těhotné holky. Já ji proto občas vodím na procházky, aby se nenudila. Je zajímavé, že tady zůstala zrovna ona. Je to šéfová stáda a moc by chtěla být s ostatními. A teď tady musí čekat vevnitř zavřená na mláďata. Je skutečně zajímavé, že zrovna ona je poslední, která porodí. Černuško, nežer ten sousedův keř. Já jsem ve 40. týdnu. Takže už čekám, že to může přijít každou chvíli. Ale taky to můžou být klidně ještě dva další týdny čekání. Už jsem z toho utahaná, jak nosím dítě. A jediné, co mám, abych se nezbláznila, je pletení, šití a koukání na filmy. Už mi jde hlava kolem. Když je hezky, tak se snažím něco udělat. Ale častokrát se rychle unavím a je mi špatně. Takže moc dobrá kombinace to teď není. Dítě určitě změní můj život. Nevím, jak moc, a myslím, že jsem nervózní právě z toho. Bude zajímavé, jak se nám podaří včlenit nového člověka do toho všeho, do našeho světa. Nevím. Uvidíme, jak to půjde. My jsme ale docela dobří rodiče všech našich zvířat, takže to bude asi v pohodě. Černuško, to nežer. Tak je jaro a to je ve znamení mláďat. A bučí nějak moc ta žovka. Žofi, ticho! Rušíš mě tady při práci. Žofi! Začali jsme tam předělávat pro prasata, tak žovka tady trošku nadává. Se mi museli přesunout. Trošku moc. Ale taky jaro a všichni chtějí mít mláďata, samozřejmě naše krůty, akorát, že nemají kam. Tak jsem tady otevřel takovou manufakturu a budu pro ně vyrábět snužkový hnízda. Tohle bude konkrétně podlaha, tady pak mám na stěny. Postavím nějakou budku, udělám na to oblou střechu a uvidíme, jak to bude vypadat. Pak to přestěhujeme vlastně tam, kde jsou krůty a uvidíme, jak se jim tam bude líbit. Paní veterinářka nám přišla zkontrolovat králíky. Jdeme na to. Budeme očkovat králíky na myxomatózu a na mor, protože se musí vlastně očkovat každého půl roku. Myxomatóza se musí každého půl roku předočkovávat, mor vlastně vydrží očkování jednou za rok. Protože jsou ty vakcíny většinou kombinované na menší počet králíků, tak se očkuje vlastně dohromady všechno jednou za půl roku. Tak, takže máme neočkovanýho králíka a dáme ho do přehrádky, která je vlastně prázdná, aby se nám nepopletli králičci. Tak, zavřeme. Jinak se ještě nedoporučuje vlastně ty králíky jíst, zabíjet na maso vlastně během jednoho týdne, na té týdenní přestávku, protože ono potom v pichu může zůstat vlastně změna na tom mase, jakoby spíš jako zánětlivý ložisko, takže proto se nedoporučuje ty králíky zabíjet dříve jak za týden po tom očkování. Ten králík, to je vlastně zakrslý králík, kterých je strašně moc různých druhů. Oni někdy se označují jako tedy králíčce, jsou takový ty malinký. A když potom se třeba kupují lidi králíka zakrslýho, tak je taková rada, samozřejmě spíš by řekla laická, že čím menší má ten králíček uši, tak tím bude víc zakrslý. Protože když se třeba lidi koupí zakrslýho králíka a vyroste z něj vlastně králík, který je na zabití, viď? Myxomatóza spočívá v tom, že vlastně na tom králíkovi se začnou dělat obrovský boule, které v podstatě jsou okolo očí záněty spojivek, teče jim z nosu a ty bouličky se vyskytují i na uších po celém těle
a je to onemocnění, které vlastně u toho králíka způsobí to, že ten králík jak nevidí a má obrovskou rýmu, tak nežere a tím pádem vlastně hubne, chřadne a je to velmi často smrtelné onemocnění u těch králíků. Vočkou se úplně všechny králíci jak zakrslí, tak ty v těch králíkárnách, protože ty zakrslí králíci mají problém v tom, že vlastně spousta majitelů je dává třeba přes léto do nějaké ohrádky ven a tím, že myxomatóza je vlastně hlavně přihlášená vlastně létajícím hmyzem, tak u nich hrozí vlastně riziko v podstatě té myxomatózy taky. Takže i zakrslí králíci se musí očkovat. Snášková bouda, nebo snáškový hnízdo pro krůty, se nám pěkně rýsuje. Tohle je první, tak teď ještě střechu. Tak aby to nebylo jednoduché, jak jsem si vymyslel do oblouku tentokrát. Aby to bylo nějak hezky, aby to tam taky vypadalo. Takže teď konci jenom nařežu vlastně prkna a dáme tady na to. Přesto už hodím jenom ipu, nic moc složitýho a budeme mít hotovo. Aby nám na krůtu nepršelo, až tam bude sedět na vajíčkách. Tady jsem takhle přetahu 20 cm, víceméně, aby tam, když bude pršet, no asi stejně tam bude pršet, kdyby pršelo, zahánělo, ale tak aspoň trošku taková mini střížka. Taky trošku design asi. Prostě každá budka by měla mít aspoň trošku přetaženou střechu dopředu, tak tahle to má taky. Ale zase, že by to mělo nějaký velký efekt, to zase nebude. So these are our... Tady jsou naše dvě nové kočky. A další nová černá přišla nedávno. Pak máme ještě dvě své původní kočky, které s námi bydlí v domě. Mám starost, jak je to s přenosy různých nemocí z kočky na kočku. Jak je možné udržet všechny zdravé. A taky nechci, aby tady na farmě žilo 20 koček. To by bylo trochu moc. U těch koček je pravda, že nejčastěji, když se vezme jako přenos nemocí mezi kočkou a kočkou, anebo přenos nemocí mezi kočkou a člověkem, tak když teda vidím, že čekáte miminko, tak tam asi největší problém je ten, že ty kočky do stáří 4 měsíců mohou přenášet toxoplasmózu. Toxoplasmóza je vlastně onemocnění, které u těhotní žen může způsobit vlastně buď to poškození plodu nebo i potraty. Takže když je člověk těhotný a třeba pracuje na zahrádce, tak je vždycky vhodný pracovat v rukavicích, protože nejenom vlastní kočka, ale cizí kočky můžou chodit vlastně a tím, jak vlastně kálí do toho záhonu, tak vy potom můžete vlastně tím, že si nešetně třeba odříznete prst, přenést na sebe o cysty té toxoplasmózy a pak vás to může nakazit. Kočka, která je starší 4 měsíců, tak není schopná tu toxoplasmózu vlastně vylučovat, tím pádem už nemůže nikoho nakazit. Je to pouze v tom kotěcím věku. Tak a máme to hotový. Teď už jenom přestěhovat. Peťo, pojď mi pomoct. Už co tomu říkáš? Šikovnej, to si rychlej. Hezký je to, líbí se mi to, je to pěkný. Jo, docela to předčilo mý očekávání. Ty čapnem? To máš na ty trojčátka, co očekáváte, jo? No. Se to vypadá jako, že máme 3 nový psy a pro ně 3 nový boudy. Ale tohle je pro kruty. Ale už se naparujou. Tady můžeme dát jednu, taky zkusíme dát mezi. Jo. Asi je budeme muset nechat tady všecky, aby na sebe neviděli. A my budeme vidět na všecky. Nevím teda proč na sebe ty kruty nesmí vidět, ty to víš? No nevím, ale všude se to píše, no, že na sebe nemají. To jsem se taky začet. Nemají vidět. A nikdo nevím proč. Tak asi aby... Možná, že by se nějak vyrušovali, no asi zřejmě. No a my budeme teda líhnout přirozeně, anebo zkusíme líhnout v líhni. No já chci přirozeně, no, ale jako jestli se dá odebrat výzva předtím, než si sednu, tak... No hele, píšou, že by se mohlo odebrat od jedné krůty až 82 jak se mi zdá hodně, jo. Ale já bych třeba udělal to, že bys, když začnou poprvé snášet, tak bychom jim odebírali, zkusili bychom to vylíhnout v líhni a vlastně to druhé snášení bychom nechali... Už by si vysadili, ať si vysadili. Odvodili. No. Krůta si vlastně vleze do toho, do té kukaně, tam by měla sníst vajíčko. My bychom jí tam místo toho vajíčka měli dát podkladek sádrovej a vajíčko vlastně sebrat, napsat na něj datum a uložit ho někam do chladnější místnosti. No a takhle vlastně pokračovat, dokud ta krůta ponese. No. Pak všechny ty vejce, co budeme mít nastřádaný, bychom měli dát do líhně a vylíhnout. Teoreticky by to tak mělo fungovat, tak uvidíme, jestli to bude fungovat prakticky. No Vašku, a jak to uděláme s tím... No ten musí pryč. Necháme teda jednoho. No, vybereme toho nejhezčího. Tak.
a zbytek krocenu půjde pryč, pak tady necháme ty krůtičky. Uvidíme, kolik jich tady bude, ale do budoucna bych nechal jenom 3 krůty. Co si myslím, že bude 3 krůty krocana. Ty se nám krásně napadají, tak z těchto dvou musíme vybrat, protože to jsou nepříbuzní. Aha. Pak jasný. To jsou ten zbytek, ty krůtičky vybereme z těch, co jsem přinesl vlastně po druhý. Ano. Tak z toho vezmeme krůtičky a z těchto dvou krocenů vybereme to hezčího. Já ani nevím, teď vypadá hezky oba, ale ten vypadá, že má větší, no, ten zase. Podle toho laloku, ne, se tak pozná, že nejvíc mužský. No je to fakt těžký, oni jsou si hodně podobní, no. To vidět, že jsou to bráchové asi. Pojď. Bela. Zkusíme ho nabídnout, jestli někdo koupí, tak ho prodáme a když ne, tak ho sníme. To má nalitý krví tady, je to úplně horký. Tak pojď, kluku. Dva tady být nemůžete. Jeho mužská ozdoba, no, taková. Tak co říkáš, dobrý? Mhm. Kolika je hotová? Jo, krásný. Šikovná. Šikovný. Jo. A to ještě není všechno, hele. Ještě mám nohy, máš ji multifunkční, buď ji můžeš mít takhle dole. Když budeš v posteli. A nebo. A nohy, když bude vysoká. Yeah. Wow. Necháme ji tady ještě. Až se dítě narodí, tak ji přestěhujeme. U nás v Kanadě je to s přípravou hodně odlišné. Lidé mají většinou vše nachystané. Postýlky jsou už připravené v pokojíčku i s povlečením. Lidé mají dokonce i připevněné autosedačky. Jména jsou vybrána, rodiče znají pohlaví dítěte. Takže je vše hotové. Ale Vašek v domě nic mít nechce. Přináší smůlu. Že až se dítě narodí, tak nastěhujeme postýlku, dojedeme pro kočárek a pak to bude. A jak se ti líbí barva? Modrá. Modrá je tvoje oblíbená barva. Modrá. To teda neznamená, že máme kluka. Tak jdeme zkontrolovat naše osazenstvo tady na pastvině. Daří se jim tady dobře. Ovcím s kozama. Je docela sranda pozorovat ten rozdíl, jak se to změnilo, kdy na podzim, když jsme dávali jim do krmelce vlastně zrní a nebo šrot a pamlsky, tak vždycky většinou přišly kozy a ty měly navrch. Ale teď, jak tady byly jenom ovce přes zimu, tak se naučili ke krmelci taky dobře, takže teď, když přijdem, tak se perou kozy s ovcema. Tak tohle to je kozí síla. Žádná koňská síla. To je jejich nejoblíbenější místo tady. Lezou si do kruhu se senem, když pak ještě to seno ubyde, tak tam máme všechny kuzlata vevnitř. Och, to zas dlouho nevydržím. Když to na podzim, to by byly jenom kozy, ovce by vůbec nepřišly. Ovce by pozorovaly z dálky a teď ovce bojují o své místo taky. Takže musíme asi udělat nový krbalec. Rozdíl mezi ovcema a kozama, tak já bych teda řekl, že největší rozdíl je v tom, že koza je podle mýho mnohem chytřejší zvíře, než je ovce. Jo. No a ovce jsou o trochu otužilejší než kozy. Rozdíly jsou třeba v tom, že kozám rostou rohy od hlavy dozadu, kdežto ovcím rostou vlastně do boku. Jo? To jsem nevěděl. No. Jsi říkal, že je tato vzdálená příbuzná. No, asi skřížela kozu s beranem, nebo že beran. Jedna moje příbuzná, teda je to pravda, měla kozy a měla berana. Měla je uzavřený přes zimu stáji a prostě najednou koza začala tlousnout, tak si řekla, že je to zřejmě tím, že beran obskočil tu kozu. Jo. A ona byla jenom nadmuchá. Docela vehementně se mnou jako o tom dohadovala, že prostě ano, že se to povedlo a to. Tak jsem mi docela těžko vysvětloval, že prostě ovce s kozou nejde. Že může třeba proběhnout ten akt, i to páření se může uskutečnit, ale to embryo prostě nezabřezne. To embryo uhyne v ní, je to prostě jiný druh a nejde to.
Třeba ovce s muflonem, to už je něco jiného, tam už se to daří. Ty jsou, no tak ty jsou, jo? Víc. Ty jsou vlastně, je to stejný jakoby druh, jo. Když to tak koza je prostě něco úplně jiného. No. Kozy vlastně a ovce jsou nejstarší vůbec domestikovaný zvířata na světě, který si první lidi ochočili a vlastně začali používat ke svému užitku, to znamená pro mlíko, pro jejich kůži, pro maso, zužitkovávali i rohy, kterých se dělali i různý nástroje. Oni jsou celkem nenáročný a jsou docela jistě, dost užitku. Tak uzlata už tady máme, tak ještě ty hnita. Bude tak za měsíc se narodí a no, bude, tak za bude měsíc, veselo. So today we're gonna make, dnes budeme vařit to je jedno, prostě krutí masové kuličky. Tohle maso je z naší překrásné krůty. Krutí maso je výborné, protože má málo tuku, obsahuje hodně proteinu a má málo kalorií. Takže až budete chtít dobré maso, krutí je výborné. Máme dvě vajíčka, 50 ml smetany, dižonskou hořčici, 100 gramů rozpuštěného másla, sůl. A tohle nevím, my to v Kanadě neznáme. Netuším, co to je. Vašek říká, že je to muškátový květ. Trochu mouky. A všechno to zamícháme. Ještě jsem zapomněla na citron. Teď z toho uděláme kuličky, které obalíme a osmažíme. To je ale krásně na světě dneska. Aby ho nedával moc daleko od toho. Kdyby jsme ho dali třeba tadyhle do toho. Ono je to úplně jedno, že to bude blízko nebo daleko. Oni budou stejně obsadit všechno. Oni stejně poběží k tomu, kterým zrovna bude šerovat. My jsme si přivezli krmelec, tady zatím jenom díly, který jsme si nahoře připravili a teď to tady smontujeme dohromady. Bude o něco větší než tamhle ten, tak uvidíme, co bude, jestli pro ovce nebo pro kozy, asi pro oboje. Radši to zavětruje, než uděláme tu dropu. Tak to víceméně nám tu konstrukci zpevní v tomhletom směru. Zavětrování, vlastně zpevnění konstrukce, zavětrování od toho, že nám to neporazí vítr. Zřejmě, kdyby bylo bez větří, jenom takhle stojí, ale kdyby přijde nějaká síla z boku, tak proti tomu to zavětrujeme, aby to drželo a nespadlo. Proto se tomu říká zavětrování. Tak, hotovo. Hotovo. To vypadá, že novej je lepší než ten starý, kterýho si zatím ještě ani nevšimli. Nakonec jsem udělala ty kuličky menší, protože ty velké se dlouho smažily. Takže to je moje rada. Menší kuličky. A koukám, že jdu včas. Krutí. Krokety. Ne kokety, ale krokety. No, stačí. Dobrý. OK, dobrý chuť. A jo, vypadá to pěkně. Je ta zelená, se k tomu pěkně hodí. Je to hostý, já. Do you want some water? Chceš trochu vody? Wow. Ty jo. Mně připadá, jako kdyby vyrostly přes noc. Jsou jim 3 týdny a musíme je přesunout. No, to jsem fakt nevěděl. Dáme do odchovny, když se zatopí. Teď už je tam můžeme dát. Pamatuju si, jak jsme je sem přinesli z Líbně. To byly takové malé, kulaté chomáčky. Teď už jsou to velké chomáčky, které letí pryč. Rychle, rychle, rychle.
tady pod chlovním budou dalších pár týdnů a pak budou ven. Nebo na talíř. Pořád nám chodí spousta věcí. Mám je v téhle krabici, tak se na ně podíváme. Wow. Oh, wow. It's amazing. Tohle je úžasné. Vůbec nevím, co mám říct. It's absolutely unbelievable, but je úplně neuvěřitelné, jak moc na nás lidé myslí a posílají nám věci. Neuvěřitelné. Děkuji moc za váš čas, protože vím, kolik práce dá tyhle věci vyrobit. Je to dobrá vlna. A zabere to hodiny a hodiny. A lidé věnovali ten čas nám. Určitě tady bude dopis. Nejsem zvyklá na české psací písmo. Občas je neuvěřitelné, jakou dovednost v psaní lidé mají. Je to velmi precizní. Je to těžké, ale zkusím to. Myslím, že je tu napsáno... Pak myslím, že to je hodně zdravý děťátku. Je to od jedné babičky. Máme novou babičku. Moc děkujeme. Je to neskutečné. Příště bude Vašek vyrábět snůšková hnízda i pletené kukaně pro slepice. Dozvíme se, proč jíst vaječné skořápky. A koza Černuška způsobí našim farmářům spoustu starostí. Stále čeká.